Co? Kudy máme jet? Já vás kluci od někud znám, ale teďko nevím odkud. Tak. Musíte nám říct, ale Rakový jste? z Rakovníka. Je to bylo. Z Rakovníka. No jo? A jste z Rakový? Z Rakovníka. Jo? My nevíme, kdo je Rakový. Že zrám... No, to je prdel. To víš, my už nikam nejdeme nic. Jo. Jíme se už. Bůh, kdyby... No. Musíš nám říct, babko, kde bydlíš. Hej, no. Zeptej se, kudy se do Rakovič, to musí mohl být slábu. No, tak běží pomoci. Kudy pozoruješ? Jo. Chcete pro benzín? Ne? No, ještě pro do benzín. kolečka? Ano. A ježiš. A kam potom, kde to je ta Raková? To je jenom zlosti. Jo. Kde? Co máme jet? Co máme jet sem? Rovně? My nevíme, No, kde je jdi Raková. To asi ne. Jo, dále je pumpa, víc benzínka. Jo. Kam máme jet? Kudy? Asi rovně. Rovně. Kam jdeš, jít rovně? Chlapci, já vám dám aspoň 100 na benzín. Jo. Vemete si ji? Paní, prosím vás. No, tamný. Kudy máme jet? Kudy? Kudy? Do Rakový. Jo, tak jeď. Jo. Jeď. To se tady nepozděje.